Tady si zdravím všechny, dneska tady máme další video z Undertale a tíme pokračovat. Se skončili minule v této Quiet Zone. A let's go, díme pokračovat. No. Tady jsem chtěl zkusit jednu věc a ještě, že si zahrajem znova tento race, protože já musím, protože najprv ti to napíše, prostě když moc to pozbuzíš, to si cinemáka, tak zhodí a odpadne. A já jsem ho nepozbuzoval skoro vůbec v minulém videu. V tém případě se mi ten duch napísal, co jsem si nevšiml, zase preskočil ty vole. Všechny nedůležité sračky prečítám o něho, ale to, co mi tam napíše, důležité, tak to preskočím, idiot. V té případě, kebyže to včo zkusím, takže to budem tak normálně ho encounterovat, možná by jsem vyhrál. Nevím, jak to funguje, nevím, že se toho vůbec dá vyhrát. Utratíme dalších 10 goldů, nevadí, jdíme, prosím, mě to strašně zajímá, sám je už úplně na jistý goldy, takže jdíme. A to je debil, to je retard prostě. Oh. Trader best, but the snail looks discount rugged, zase to je dis. Ach, to je taký teplý na to serem, vysvětí na to. Já jsem nikoho, co jsem sledoval let's play od ostatných lidí, jsem nikoho neviděl, že by to dohráli. Co chceš, ten mi povíš. Trapné, pracujem v chillu. Myslím, vítaj na nějakej streamakovej farmě. Ano, jsem jediný zaměstnanec. Toto místo prostě mělo dost dobré rozjetý biznis. Ale náš hlavní kustumor, náš hlavní zákazník prostě zmizel. Čo sa nechý ráno, ty tak zobrazí rád za mesác. Ideme pokračovat. V této kvalitnej hre. Dobre. OK, co máme tady? Co? Ale to je tady blko, tolk, co tady můžeme, ne? Tet emblem. Toto. Tet emblem. Hen. Toto, presne hneď tamto nalevo, co tam je, ten sign, ten proste nejaký emblem, vole. Nevíš, úplne diví, že nevíš, co to je, co vás učia v tých školách dneska. To je Delta Rune. Znak našeho kráľovstva. Kráľovstva. Tak Delta Rune. Viděl jsem lidi, kteří Undertale hráli tak v roku 2016 a vtedy Deltarune ještě prostě neexistovalo. Oni to prečítali a nic. Že Deltarune. Tak to se zposila prostě. Monstru, haha. Dobrý název, no dobrý. Kick flow pick a name of beans. Sell, buy, talk. Co tu máš, kamaráde, prodáváš? City, crepe, apple, jsou lacené, dary ti. Máš tu všechno drahé, že jsi se tak nahýloval. Hýl jste se z HP, speed up to battle. Koupím. Tak, už máš, že 90, to stalo dost celkem. Ok, jsem si cokoliv koupil, může si nahýlovat při battloch. Be careful, neboj se, budem. Tež o hudba, to je tež super hudba. Je v tom něco ani hovno. Něco by se to dali, do hry to je super. Tough glove, snowman piece, stick or tutu, under tuta. Jdeme do prdele. Co je tu? Oh, tu je ta River Woman. Ta, keď orteč tu není, ale keď půjdeš do toho hotlandu, tak tam, keď půjdeš dole, tak tady je a můžeš prostě vozit po mapě. Takže to je všechno k ničemu nám. Ale kebyže z hotlandu chceme jít sem, tak dopluje sem a tady můžeme vylézt a jsme se tady privat trfáli. Pokračujeme dále. Oh, peu, wow. Co tady máme? Our lives are surrendered to the humans. Seven of their greatest magicians still does not get out of magic spell. Je asi takže týchto monstrů zamkl nějaký extrémní kouzelník z lidí. Ok, nemůžeme včelo odejít a sračky tady vypravia. Ok. Tu něco už je bude za secret. Oh! Special na Timmy! Special enemy! To je ono! Už je něco, co blížíme. Flakes feed Timmy. Flakes, to jsou ty... Timmy Flakes, ano, ty Flakes strašně mají rádi. To je to, já už to musím prostě, jak to půjdeme do toho Temp Village. Ta se prostě nevěděl, to jsem nevěděl, že existuje nějaká Temp Village. To je strašně cool, ta chce mít. Tu to někde byl mít. Let's go, jsme tu! Let's go! No pome, já se tam strašně těším, kávo. Temp Village. To je super soundtrack. Tu? To je tu ne. To už máš tam někde.
či tu dole. Týchto... Keď máte o to debila, tak proste to môže spernúť. Abyš do prdele. Čo sa spernuli iba jedného. Som nemôžem ísť. Tu! Hovno, hovno. No to je super, asi z toho nevšimla, sa vôbec nevidelo, to je to, keď sa dohrala predtým. Pre... To naučí, ja sa to ubrý. No to je tak super, to je sci-fi. Cítíš něco? Jsi naplněný s odohlením. Něco. Ty mi výlič, ty orka se chce líst. No já zemřel, to je super. Pamču, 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 pamču. Co je toto za vajco? Je to upečené, uvarené. Co ty povíš? Ty počul o ruských alergiách. Na tém. That ok. To je ok. Tém, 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 ten, tedy jazyk. Tém mi chápu. Tém. A, tém, sú tiež alergický, akože chcela reknúť tém, alebo ako to tém, ako na ne. To je alergický na hum, na človek, na, na ľudí. Tak alergický, super. Hubový tanec, cokoliv to znamená. To je super. Oj! So, trap theory, my hyper, my struggle to pull away, my struggle to escape, but alas, not ever. Ha, to hudba je super. Pocit sledování. Ok, to je ta jejich tém, slocha. Socha of tém. Strašně známá. Strašně. Co tady? Jaj. I guess should check them shop. Oh, to je them shop. Hoj. Měl by si očekovat them shop. Ok, nějaká tabulka ještě tu. Hoj. Vítaj v them village. V them dědině. Jdeme se tak uchnout. Peu, pe, pere. Tam je ta hudba. Ježíš, to je top. Pe, pere, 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 pere. Co to? Dog residue. Wow. Ty máš dog residues. Ja musíme dog residue pod, ale ja musíme zaplatiť za univerzitu nejakú. Proste za školu. To je vždycky chcú dog residues. Ten buy dog residue. For 33, 3G. Jaj. Talk. About yourself, tell me history about shop. Víš co, ťa kaštám už. A to je super. Boj. A už tu ty krizi nemám, že? To vím, že keď použijem, tak jsem to nahromadí se inventár toho. To prvn už to nemám, no. Víte, to si můžu nafarmit nějaké goldy. A no, jsem si za to dala, že 3Gčka, takže nic. No to je super, prostě se chcel kuchru, to je úžasné, tady. Pam tu, pam tu, pam tu. To by se načetli zostalkal. Pokračujeme. A to je tež osobička. OK, co to tu? A se musím vrátit, jo. Jo, toto se mi už rozsvítilo tady. OK. To je super. Někdy bych si nazbíral 1000 a zaplatil bych se tu količ. A vím, že to můžeme urobit. A už se stane aj. Zase to, že odejde, dojde su čepičku na hlavě. A tak dík. Takže nic. Ej! Ty špíno debilná. Ne, I'm out of here. OK, je preč. To určite sa tady, tady. Ale ne, co je napísané tady? Bez svíček, alebo čarodej, ja to je home, OK. Proste to nemôže bez svíček. Ja ste vy retardi. OK, pohoda. To je niečo, není nic. Hore. OK, pohoda. Ježiši. Dementi. Ou. Je to sem.
tak odporné. Všade tma, dojde sa tým, ktorý to strašidelne pomalikné behantiu, to je odporné. Ajajaj, to je nechutné. Čo vyskočí z tých kríku ten týpek, vím to. Co seš? Sedem ľudských duší. Ze silu tých sedmých duší náš král, král Asgore Dreamer, sa stane bohem. S tú silu môže konečne je urvať bariéru. Konečne môže zase to proste to hore udrbať od ľudí a dať to spátky jaj a dať tým ľuďom spátky proste tú bolest a trápení sa, co sme prežili. Chápeš, človek? Toto je tvoja jediná šanca. Daj mi tvoju dušu. Alebo to urven z tvojho tela. Udňa. Považen ti zápasiť. Jo. Dal z toho Udňa presne pre tebu. Máš ty prednoradé sedáčky. Počkaj, s kým bojuje? Hej! Dúfam, že nekneš môj brojčom o tento. To bolo super. Ak je tu nic. Nie preč, sem. OK, to je zajímavé. Co tu je napísané? Takže, táto propherci name, ten aniel, ten jeden, kto videl, ten surface proste, hore, hladinu. Oni sa vrátia do podzemia, a to podzemí bude prázdne. Abyš mi doprele. Co s robím? Ja si myslím, že šípek stačí, vole, CTRL shift a šípka doleva. Či to sem to robil? Ty sa môžeš aj dole, či co to je za stĺp? Jo! A zas. Tu je ten bod zlomu. A jedeme za Undyňu. Prdele, to je strašne rýchle uteklo, kávo, toto. Co je? Jo. Ja vím, že tady nemám byt, ale chce sa niečo opýtať. Nepýtal som sa nikdy toto nikoho nikdy predtým. ty si človek, že? ja sa to vedel. No, vím to včilo. Myslím, Undyňa mi rekla, že vzdaluj sa od toho človeka. Takže, si myslím, že toto včilo nás robí ako nepratelma, alebo nieco. A teraz smrdím na to, či co? Rekni nieco, aby si ťa mohol nenávidieť. Prosím. No. Co? Ja to musím urobiť? Tu je nic. Guts? Co to je? Ja som taký pako. Pôjdu v childom. No. Drp. Počkaj, pomoc! Spadal sem. Okej. Kámo. Keď chceš ublížiť mojho kamaráda, musíš sa dostať cez mňa najprv. Odkráč. Okej. Je preč. Fakt si mňa zachránil. Myslím, že to, aby sme byli proste nepratelé, bylo proste iba dobrá myšlenka. Musíme byť proste namiesto toho spíš, kamaráde. Ja by som fakt nedil doma.
sadí sa, že moji rodičia sú strašne proste voriť. Sa o mňa boja strašne. No biež už! Potom, nazdar. OK, a do prdele. Toto je špatné, toto je veľké špatné, toto je strašne veľké špatné. Dobre, to už točím. Dobre, to už točím, to už točím 20 minút, ti drbe. No to je v prdeli. To tak rýchlo. A proč tu není safe? No tak to je v prdeli. Ajajaj. Do riti. 7. 7 ľudských duší. A Asgore sa stane bohem. To som už říkala, ty blbko. Ty stajíš pred všetkým, pred každého proste nádejama a snama. Alfisová kniha je Made Me Think Humans. Alfisová kniha, kvôli Alfisovej knihe si myslela, že ľudé sú cool, ale už to nezajímá, si vyrkneš. Tyhle za dlhé. Už tam je safe. Ty Sauling, ty vole. Ten várek ťa ovývá, si naplnený s odsledaním. Anti arena. Do prdele, to je veriti. To je si, to je ono. Žiadne utekání. Idem. Do prdele. Ja nevierím, že som tady. Som tým ufajtím, to je tak veriti. Papara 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 papara. Plet. To od jej UTT 2 to fight. Nothing happened. Green, you can't escape. OK, jasné, jasné, jasné. Mhm. Akorát. Oh, fuck! Oh, let's go! Čo môže Mercy a Flea? To bude rýchly fight. Ok, už mám sa zase na zeleného. Neutečeš mi, tentokrát. Plit. Se stalo, ok. Doriti, ho! No, let's go. Oh, fuck. Doriti. Uni, ne! Čo si utekel naposledy. Ale hovno, blbečku. Nic sa nestalo. Co si myslel? To si čo ukázala tu nový atak. Obrátené hnusné žluté šipky, ktoré neznášam. Nic sa nestalo. Včil. No to prdele! Co nahýlovať? To 5 HP ubíra, to je hrúza. Wow! Tak to sa posral! No to nemá šancu toto prestíhať, ty vole. No idem. Alebo chuchuje. OK. Tá chuchuje je super proste. Ježiš, toto je špatné, toto je špatné. Upevču to, co najísť potrebujem. Spí, tu sa tam nemôžem hýbať. A do riti. Si ty, ty čo posledné už. Húha. Wow, ty vole. Ja vieš, že tam čo ten debilko papíru zavolá. Flea. Čo to urobilo? Jo, hej! Nazdar! Ja sa myslel...
Audia by ste sa niekedy mohli stretnúť. Myslím, že by ste si dobrí kamarádi byli. A do riti, to je taký hajl, ten papírus. Ach. Počkaj! Ja sa tam znova flí. Ja sa zelený a debil. No ja sem idiot. Tak to je pohľad, to je rozľahké toto. To je celé? Toto je celý fight z Undinu, to je jaké ľahké. To som už aj dal? Ten pacifist je proste primitívny. V normálne, keď som ušiel zabiť, tam mi to trvalo tak, že 4 dní už zabiť. No ja som idiot. Armor, strašne teplý. Ale nemôžem sa vzdať. Drb. Co ja už tam tak nechám? Ja myslím, že tým pokazím pacifist. Lebo tam nechám zemriť. Yes. No, yes. Diví sa, co ty krávo. Proste to bolo všetko. Jak to mohlo byť tak ľahké? Som tak na tretí pokus. O, Sanci! On zmizel. To je debil, počíš, proč? Super. Každopádne. Hej. Byl som smadný. Ja som došiel do Vatfáru, aby som si je napil. Dobre. Tohle je safe. Laboratory. Kaut, keby si nehrajem. To si strašne divné. Ale o, to vidí ten table, keba to nevidím. Ešte keď tam prejdem, už to bude vidieť. Proste si kúpil laboratory. Otvím sa tam a boom, hento. To musí byť extrém proste pro niekoho, kam sa to hrá po prvýkrát. Ja sa to kúknem. Ja som sa iba proskýpoval, keď sa to hral najprv, takže... to je jedno. Boha, však ja tu mám absolútne rozletý, vole, všetko poreci, ja tu mám ty vole najväčší, čo som kedy v živote videl pred sebou, boha, prečo je taký, tak má to prvé. No, každopádne, ako si to vyberá, keď sa to normálne sa strýta všetko, keď mám okno, to co to je? Kábo, tak toto byl extrém, to som nevedel, že sa dá takto rýchlo dohrá tá Udia. Toto bylo ako náhodou dosť ľahké. Som extrémne rád. A uvidíme sa u nejakého ďalšieho videa z tejto malebnej hry, takže zatím čus.